je 4, 3, 2, 1, start! Tak hurá! Náš předvánoční cyklus. Tak, já už jsem tady taky pustí malé čáry, to znamená, že tady počkám na kluky a holky, abych zjistil, jak na tom jsme. Většina závodníků je teda... Hezký Klárko, parádní. Pojď Klári. Tohle něco na kolo, opravujeme tam kolo. Dobrý. Nevadí, pojď, nevadí. Zvlčinu u nás, podívám se na startovní číslo a zjistíme tedy, jak na tom je. Se startovním číslem 22 na již druhého kole Klára Šatrová, Sorek z Roudnice. Podívejte se, my máš takovou super do cíle. Do nic nejde. Uvidíš poslední pár metrů, vlastně všady, nic nejde. No vidíš, jak se stane, takže z 13 kola tady někdo projel tohle do mě. To naše dít asi za sebe dvojkoli, to je Klára Šatrová, Kláry, nic se stalo, jeli si v síli, úplně v pohodě. Sandy, jak to vidíš? Vidím to, že to dneska bude hodně těžký závod a těším se na to. Nikdo co ty, čau. Ivečka, Renatka, Ali Bochovice, alo, ahoj. A půjde. Na tu cílovou čáru závodníky máme tady na vykresové dráze, není to moc pěkný pohled, tak nám to kluci balí. Jdeme, že to tady je jako pravdu na závodech. Pěkně Zendo, pěkný, makej, makej. Takže vůbec... Tady ještě jednou nejmladší závodníci, vy co jste dojeli? Vrací se čísilko v občerstvení. Dnešní závod, který říká tvoje Matěj. Závor, takže máte se máme. Šikaně dolů u profi sekce a sem na BMX dráhu. Tady jsme chybovali, že jsme maličkou zemi, zvedáme se a jedeme dál. No tak tady máme momentálně nejrychlejší závodníky. Koukneme, kdo pak to je. Luci mají čísilka na zádech i Matěj Vlk. Dále 40, to je vaše Koháč. Dále 45, s tou nám jede Kuba Špaček. A to je Honza Wolf, CC. Další dva závodníci se nám blíží. Hodně, hodně těsné. Jirka Lehocký. Z jedničeho nebude mít ten Skrupka. Dále 30. Nám dneska jede Radek Klen, CK z Lutersy. 29, 29, dneska veze. Vále, to byla 24. S 24 nám CK Slavoj Terezín. Takže kluky už máme. Tak vidíme šikanu, tam jsme trošičku zaváhali, každopádně to zvládáme. No, tam se předjíždí, to vypadá zajímavě. Tak tady máme skupinku diváků. Takže cíle nám... Ještě
34, no a to je to. Hezky Kubíku! Takže máte si první, kdo nám právě bylo ten šestko dnešního závodu. Samozřejmě máme různé kategorie, kde budou různý vítězy, vítězové. Tak je to další Kuba Švaček, tady druhý závodník, který je v cíli dnešního závodu. Bál jsem se skákat dneska, protože loni jsem si natrh ty vazy, takže jsem byl takový opatrnější, skákal jsem překážky, ale jinak dal jsem nový gumy, skvěle držely a musím si to užít na těch gumách, je to trochu znát, takže super, zpomenej. Čau. Ahoj. Takže úspěšně dojeto. Jsem dneska úspěšně šťastnej, nedostal jsem poprvý od Kuby kolo, myslel jsem si, že v tom prvním kole jsem asi tak pět lidí předjel a pak jsem si dal asi, já nevím, v půlce závodě jsme si tam vyměnili asi párkrát místo s nějakýma, pak jsem ještě pojel nějakou hodinu v posledním kole, takže za mě spokojenost, těžká tráť, náročná, ale udržel jsem to, žádný držková nebyl a takže jsem šťastný, jo! Jsou místo ze své stromice nad Labem, Zdeněk Šatra. Na místo druhé, UCC, Jan Horov. A vítězem se stalo, Tomáš Paček. Kuba, šampion! Kuba, šampion! Kuba, šampion!